Čau lidi, já vás vítám u nového videa a dneska jsme se zasekli ve výtahu, ale už jdem. Každopádně dneska jsou Vánoce, takže hezký Vánoce, hezký svátky vám přeju a je středa, to znamená trénink, takže jdeme na vánoční trénink, jsem zvědavý, kolik nás bude a těším se a dám nějaký bomby, pecky. Čau, čau. Moje ruka. To za nemá sílu, ty vole. Já piču. Jsi přišel. Čau. Čau. Kde jsou? Ty mě. To mi ne, ty už jsi pil hodněkrát. To je buchne hlava, kámo. Tak jo lidi, dávám se do svěčku, máme tady cukroví, mám tady tolik jídla, že bychom s tím nakrmili somálskou vesnici a každopádně teda dáme trénink, plenče a dneska natočíme 2 30-sekundový videa pro Barbender Statika, tak uvidíme, jestli bude síla, když tak to doplním Capri Sun a bude to, takže držte palce, užijte svátky, dejte lajky, odběry a my jdeme makat. Svátky.
máme tady asi za půlkou tréninku. Síla už moc není, ale musím říct, že dneska je dobrý workout a jde fakt vidět, že třeba i 4 kg nebo 2 kg pomáhají tomu progresu, takže jsem rád. Dneska je super workout. Děláme nějaký challenge, iguany, kruhy jsou docela dobrý, síla taky, front je možná malinko slabší, ale většinou když mám silný planche, mám slabší front a obráceně, takže nevadí, máme co máme. Doufám, že užíváte svátky, že dáváte dneska taky na 24. seš, doufám, že dostanete co chcete pod stromeček a my jdeme ještě makat chviličku a pak si řekneme ještě něco na konci videa. Takže jsem rád, že sledujete, koukáte, že dáváte odběry. Jdeme makat. Lidi, tohle je konec videa, já doufám, že se vám videjko líbilo, tohle byla narození, to byla vánoční seš, my jsme jeli teď 2 seše narozeniny po sobě, takže vánoční seš a užijte svátky, jste cukroví, hubněte a vidíme se u dalšího videa a enjoy, like, odběr, čus.